Takže čus lidi, já vás vítám u mého prvního videa ze hry Shakes and Fidget. Já doufám, že se vám moje videa budou líbit a co víc říct, no. Baví mě Shake, začalo mě to jako bavit. Chtěl jsem začít natáčet, tak to jdu zkusit a uvidíme, jestli se vám videa budou líbit. No, ale to uvidíme postupem času, že? Takže můžeme jí hrát. Takže jsme na S13, já mám postavu Polko, úroveň 88, už tady chci 100, nedočkavej na WC. Tak, koukneme se do čáru obchodu. Tady nemám nic, zbrojírně. Nic. Takže si dáme arénu. Nenávist. 94. Pojď. Dali jsme to pěkně. Tak, co my si můžeme zkusit? Můžeme si zkusit podzemí. Si ho dáme. Koho si dáme? Teď právě zkouším. Si kouknu. Teď právě zkouším tady toho. Už jsem mu skoro párkrát dal. Tak uvidíme. Že nejhorší, že na obratnost. To vyhýbání. No. Kritik pěkně. Pěkně. No, vypadá to nadějně. Krásně. Ty vole, ne, tak to ne, vůdce pirátů, tak to ne, tuto, to bylo taky kouček, 14 000 života tam už bylo. No nic, no co nadělám, jde to snad příště. Takže si tady dáme hospodu. A přesuneme se na další svět. Jsme na S9, kde mám postavu Ondráško. Úroveň 120, teď můžeme vidět. Takže jdeme na to. Jdeme se do čára obchodu. Škoda, že není za goldy. Síla, inteligence, štěstí, to nic. 496, lepší, no horší. Tady ještě mám nic, takže zkusíme si arenku zas. Pojď ty to dáš, Ondráško, pojď. Sakra. Jo, je to tam. Zkusíme si podzemí. Když podzemí jedinej, na koho mám, je drak chladu. Jenže když mu dám kritiky, tak ho třeba dám. Že jakmile nezačnu první ránou kritikem, tak je to beznadějný. Co říkám? Tady si dáme hospodu. Tady. Přesuneme se na další svět. Jsme na S18, kde máme skill Fidget. Úroveň 32, jak můžeme vidět. Když se koukneme do čára obchodu. Aspoň ten. Počkat. Sice ho mám, ale tak se kouknem. Tak. A ve zbrojírně máme něco. Hned 3 hole. A ani jednu nepotřebujeme.
To je taky dobrý, no. Zrušíme. A zkusíme si podzemí. Tady máme na jedinýho. Tady masitýho golema. Tak ten nám dal hodně teda. My teď taky. To je špatný, to je špatný. Hodně špatný. S tím Atlantik. Tak pojď Atlantik, pojď. No pojď. Pěkně, sakra. Zvuk. A co ještě? Všechno jsme si tady dali, tady nemůžeme si dát do spodu. Nevím, to byl největší tady. Máme tak. A tady jsme na S13 znovu, kde máme postavu Fax, úroveň 19, začal jsem ho na něm hrát před 3 dněma. A no, co víc k němu říct, no. Teď se koukneme do čaroobchodu, jestli tady něco nemáme. Nic. Zkusíme si podzemí. Smrtku tu pochybu, že dáme. A hodně silná, no. Však to říkám. Na smrtku ani náhodou. Kusin. Pojď Kusine, pojď. Já tě dám. Je tam. Můžeme si dát spodu a to by bylo z mého prvního let's playe asi vše. Chtěl bych prostě, chtěl bych v natáčení pokračovat a doufám, že se vám moje video bude líbit. Pokud jo, tak dejte like a odběr. Pokud ne, tak dejte dislike. Napište proč, co se vám nelíbilo, co bych měl do dalšího videa změnit, co zlepšit a tak. A já budu úplně spokojený. Jo? Takže já bych se s vámi chtěl u tohoto let's play rozloučit a čus.